Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si spolu ukážeme novou funkci, kterou Instagram přidal, a to skrytí lajků u vašich příspěvků. Jako první krok otevřeme Instagram a zde v pravém dolním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Zobrazí se nám náš účet a zde můžeme vidět všechny naše příspěvky, které jsme na Instagram dali. Pokud u některého z těchto příspěvků chcete skrýt lajky, jednoduše kliknete na daný příspěvek, zobrazí se vám detail vaší fotky, kterou jste na Instagram přidali, můžete vidět, že momentálně mám jedno to se mi líbí, a když v pravém horním rohu klikneme na symbol tří teče, což je symbol pro medu, rozjede se nám pod menu a zde můžeme využít novou funkci skrýt počet to se mi líbí. Pokud na toto klikneme, můžete vidět, že se nám počet to se mi líbí skryl, ale stále existuje možnost, jak zjistit počet srdíček, a to ta, že kliknete na možnost zobrazit to se mi líbí. Rozjede se vám list, kde budete vidět všechny uživatele, které vám dali to se mi líbí. Stejně budeme postupovat i v případě, pokud toto chceme zrušit, takže opět v pravém horním rohu klikneme na symbol tří tečet a zde klikneme na možnost zrušit skrytý počet to se mi líbí. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.